svou cestu. První číslo 991, Milan Dvořák. 92, Jan Dalfes. Číslo 996, Mark Racing, Miroslav Vlašíček. 497, Indirová škola. Hodně štěstí, pánové, ať se vám daří, ať si to užijete a příjemnou zábavu a někdy zase neviděli. Ahoj. Nejlepé odpoledne za tak 4 hodinky. Za to číslo 562 a nejsi Karel Kučera. Za to číslo 565 Ivan Zatrapa. 567 VRS Budotým Pasko. Petr Jarolí. Daří. Startovní číslo 571 Karel Vilecký, 575 Jaromír Lavruša, Edward Kaňa a startovní číslo 597 Leto Sofie Vladislav Romeš. Teď vypadáme jak na hlavním nádraží, to tak je. 14, to je. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.